drink juice from the sweetest berries, dance the night away, count stars in the sky while the clouds roll by, smoke clouds just to elevate, hold hands when we need protection, break bones when we always bend them, every heartbreak is a lesson, let it go, don't be afraid. Dneska máme pátek a já akorát vyrážím na nákup, protože dneska odjíždím s holkama na chatu a teda s Teušem, tak dáme dokoupit nějaký věci sebou, dneska asi na večeři a zítra možná na véču, jsme říkali, že si možná zítra někam zajdem, tak to ještě uvidím a co koupím všechno. A teď jsem si ještě rychle vysávala auto, protože dneska bude jedna z kamarádek sedět vzadu, tak ať to tam má trošku čistší, samozřejmě tam budu ještě dávat deku a pelíšek pro té, ale chtěla jsem, aby to bylo trošku vyčištěný a tak, ještě se omlouvám za můj hlas, ale mluvím, jak bych měla ucpanej nos, nebo někdo mě dodržel nos, ale spustila se mi včera rýma, takže paráda, ale už mi zase nebolí v krku a nemám tam knedlik, ale prostě se mi spustila rýma, protože mě přes den bolelo takhle a večer se to spustilo, takže no nic, já vyrážím, protože toho mám ještě dneska docela hodně, co potřebuji zvládnout a už je 1:15, takže vyrážíme na nákup. Já zbalenou mám a ještě vzbalit Teuše, nachystat mu jídlo a nachystat si věci do baťohu a vyrážím, protože to mám akorát tak. Ještě jsem si rychle udělala čaj. A teda nevím, kolik vám toho dneska natočím a spíš asi budu natáčet zítra, ještě uvidím, vůbec netuším. Oh my god. Já mám tak plný nos, to je něco neskutečného. No nic, jdeme dál pokračovat. Chyba, já jsem myslela, že to je buď teploměr, nebo já nevím. Thank you.
We still feel the vibe, but you could not say a word, and I know what you just decided. We'd be right in the same wave. All the water's perfect, babe. The heat is rising, the time is melting from my fingertips. So nothing compares to this. Nothing ever will compare to this. Mommy. Přeju vám krásnou neděli. Já jsem s váma včera nemluvila a pak ani vlastně moc ne v pátek, jak jsme přijeli sem. Protože si to tady prostě užíváme, je tady klídek, ticho, takovej odjezd z reality mi přijde do pohádky upřímně. Takže spíš mám pro vás záběry, než že bych takhle mluvila, protože jsme se s holkama dlouho neviděli a chceme si to tady hlavně tak jako užít pospolu. Ale stále jsem lehce nachlazená, jak si asi můžete všimnout. Momentálně jsme se testou už teď probudili, takže proto mluvím i tak, jak mluvím, protože jsem se dneska s nikým nemluvila. Ale je to tady fakt úžasný. A je docela i teplo, teď jsem venku ještě teprve v kraťasech. A je podle mě něco okolo 9. No ale já si počkám, než se holky zbudí, budeme se pak asi udělat nějakou snídaní a pak jsme si říkali, že bychom ještě vyrazili tady někam okolo, jenom tak jako do lesa, než pojedeme zpátky do Prahy. Ale včera jsme byli na výletě v Hrubý skále a bylo to tam moc pěkný. Přišlo mi to něco jako na styl prachovských skal, že prostě chodíte tam po těch skálách v tom lese a vidíte vlastně, nebo koukáte na ty vyhlídky, z těch vyhlídek. A samozřejmě, když si to tady nejvíc užíváte už, jo, protože tady může všude lítat na zahradě a i víceméně včera jsem ho měla vypuštěnýho docela často v té Hrubý skále, akorát pak, když tam byla nějaká ta výška nebo nějaký ten spát, tak jsem měla na vodítku, kdyby náhodou něco. Ale jinak nějaký úplně nadšený tady z okolí. No. Já se půjdu asi ještě na chvilku zachmulat do peřiny. A počkám na holky, až se zbudí. A tady je naprostý klid, ale úplně naprostý klid, to je něco neskutečného. Love is an island, a never-ending vacation. I've been feeling selfish, I never want you to share it. We'd be riding the same wave. All the water's perfect, babe. The heat is rising, the time is melting from my fingertips. How come baby kiss my lips? Nothing ever will compare.
já jsem podle mě s váma od neděle nemluvila, protože jsme přijeli domů a já jsem si sedla na gauč s Honzou a koukali jsme na Last Kingdom. To je naše taková momentální závislost na Netflixu. Jsem nějaká přesvícená. Jo, dobrý. Nějaká taková závislost, už podle mě jsem, Honza je trošku napřed, protože na to koukal, když jel do Ostravy. Takže já jsem teď druhá série, podle mě sedmý díl jsem dokoukala. A koukáme na to podle mě od minulého týdne. Ale stihla jsem v neděli tři díly, teď jsem taky koukala na jeden. A potom jsem šla, jak jste viděli v záběrech, převlíct postel, protože to jsem v neděli nezvládla. Takže jsem se na to vrhla teď. Kluci usly. Takže si teď tady půjdu uklidit tu svoji obří hromadu oblečení, co jsem tady nastřádala během posledních pár dní, upřímně ještě z minulého týdne. A pak bych tady chtěla všude vysát, ale potřebuju, aby se probudili, protože je nechci zbudit. Ale dneska máme takovou pohodu, je státní svátek, takže já jsem měla volno, Honza měl trénink dopoledne, pak jsme šli za ním se pak jsme šli za ním na hřiště, jeli jsme nazpátek domů a potom jsme si dali pombonambo k obědu a to jste taky viděli v záběrech. A teď bude asi naším úkolem dneska tady tak jako pouklidit, protože jsem víceméně nebyla skoro tři týdny o víkendu doma a je to vidět. Ale já se dovedu na to oblečení a ještě bych si chtěla večer nalakovat nechty nějakým podzimním lakem, tak uvidíme, jak se mi bude chtít. A ještě dokončuju teď vlog, který by měl být dneska, takže ještě toho máme hodně co dělat. Tak dneska už máme čtvrtek a já vyrážím do práce a řekla jsem, že bych vám ukázala, co si beru na sebe. Dneska je to takový hodně světlej look, ale mám na sobě tady tu košeli z Gina Tricot. Podle mě, vždycky to řeknu špatně, ale podle mě to je Gina. Já nevím, proč si říct Gina Torici, ale je to podle mě Gina Tricot. Tady tu vestičku mám z Zary, tu jste mohli vidět v podzimním holu. Pak tady mám tyhle džíny z Stradivarius, podle mě ty už mám docela dlouho. A botky mám bílý, koženkový Calvin Klein, takhle. A takhle černý brýle. A dneska to vypadá venku na krásný počasí, takže toho musíme ještě využít. A já vyrážím. Klidu, teušku, tejo. A jsou to teda tady tyhle bačkůrky. Já bačkorej nemám už nějakou další dobu, protože ty moje mi roztrhal Teuš, protože Honza ho vždycky jima provokoval. Já jsem měla takový ty s těma hrochama, nevím, jestli se máme někde ukazovala v nějakém vlogu. Takže jsem si objednala tady tyhle. Mně se totiž hrozně líbí ty bačkory od Ux, ale jako na domácí bačkory mi přijdou zbytečně drahý. Takže jsem si objednala tady tyhle bobíky, je to nějaká značka Truffle Collection a mají tři různé velikosti. Já jsem si teda objednávala ty nejmenší a myslím si, že dobrý, omlouvám se, jsem měla dneska mokasiny, tak mám tady tyhle nízké ponožky.
A jsem teda z nich nadšená. Mohla bych mít možná o velikost větší, ale zase mi podle mě by byly hrozně už jako velký. A tady ty jsou takový roztomilý. Tak z těch mám teda obrovskou radost, protože konečně budu mít bačkory a nebudu tady chodit bosá. A poslední věc, kterou jsem vám chtěla říct předtím, než ukončím tady ten vlog, je to, že jsme v úterý večer, v úterý večer jsme dokoukali, nebo takhle, já jsem ji dokoukala, protože Honza už to viděl, tu druhou řadu Last Kingdom, a ten poslední díl jsem normálně prohřovala. Protože tam umře hodně lidí, se kterými si uděláte takový vztah v průběhu, mi přijde těch dvou sérií a oni pak prostě umřou, takže jsem to tady obračela večer a jestli se na to koukáte nebo budete koukat, tak se na to připravte, protože to je prostě smutný. Už jsme teď v třetí řadě a snažíme se to tak jako si to šetřit, protože podle mě jsou jenom čtyři řady. Jo, podle mě jsou jenom čtyři rady, tak se to tak jako šetříme a každý večer vždycky pouštíme jeden díl, aby se jako neřeklo, a ono je to jako zajímavý, nebo vždycky to prostě skončí tak, že se potřebujete podívat na ten další díl, takže si to teď tak jako šetříme, ale myslím si, že to brzo dokoukáme, protože je to podle mě fajn seriál a je to tak jako hodně, přijde na způsob možná Vikingu, ale ten jsme teda nikdy nedokoukali, anebo Hra o trůny, ale není to tam jako takový jako to magický, když teď v té třetí řadě to tam trošku je, ale není to tam nějaký jako šílený, no. Takže takhle dopadl dopadlo dokoukání druhé řady, tím, že jsem to ořvala doslova. Že doufám, že se vám ten vlog líbil, určitě budu moc ráda za like nebo za komentář, nezapomeňte mě odebírat, tímhle způsobem vám neunikne aspoň žádné nové video, mějte se krásně, najdete mě taky na Instagramu a uvidíme se brzo u dalšího videa, tak pa! I just sleep, walk, I just sleep, talk.